piče. My jsme tu naštěli. Hej kámo, on rozil a zhasl. Jsem to viděl. Jsme tu naštěli jednoho týpka čínského. A píčo, tak to tady točíme. Tady Matěj to taky točí. A Lukáš taky. Hej, já jsem tady. Hej, on tam má rozbitou knihu. Tam je on. Fuj, tady je nějaké blato. Tak jdeme se podívat na tenhle pult, protože tady se vždycky můžeme dívat. Tak jdeme se dívat. Je tam. Hej, vidíš tu hlavu? Vidíš tu hlavu? Jak tam píčí? Pojď sem. Vidíš u toho okna? Jak se hýbe? Tam jak je světlo a tam je takový průžek, vole. Když vidíš to světlo tam vzadu? No. A tam takový, tam to má být vodorovně. A on tam číhá. A jo. Hej kamo, ono si to hýbe. Píčo, a jo. Já se ho bojím. Kamo, já si to rozvrčím. Hej čum, ono se to hýbe jak píčo. Vole, hej kamo. To bys viděl i s tady má, tady nic není. Vy asi nic nevidíte, já vám to zkusím přiblížit, kámo. Já jdu k tomu. Kámo, já jdu k tomu. Že užij si smrtvo. Pičo, já zhasnu. Hoši. Já utíkám. Pičo, teď nic nevidíte. Teď už jo. Ještě, že mám na mobilu to světlo. Viděl jsi ho tam? Ukaž to, já. Aha, vytečím. Kámovi. On tam je, kámo. Hej, tam měly být vodorovná čára, Aj kámo, ne, to je sloup, já jsem to viděl, to je sloup. A umývá nádobí? Já nevím. Když se jdeme podívat tady, když je to 3 minuty už to natáčím. On tam není. I kámo, to není sloup. A vidím ho i teď. Dívej, on to čumí. To není, vole. Je, on to teďka čumí. A dole je taky. Čum na něj. To je jeho ruka. Hej, čum, to je jeho ruka, ještě tam trčela. A jo, to je on. On se zase dívá. To je fakt on se tam dívá. Ty vole, on se tam fakt dívá. Vy to asi nevidíte, ale tam je taková hlava a on se na nás dívá prostě. A to je ten těman. On je u toho parapetu. Pičo, a teďka. Teďka už ne, kámo. Já už ho tam nevidím. Ty pičo. Hej, ale A už zase. čumí. Ty pičo, on nás vidí. Já to nevidíte. Já vidím. Vy to nevidíte. Tam je takový sloup a tam je vždycky tam je takový hrbol. A pak vždycky zmizí a to je jeho hlava. Teď se na nás dívá lidi. A kouká. A teď mi zase ne. Trčela mu. A zase. Ty pičo. Lukáš. Ty pičo. Luky? Kde je ten? Někde. Podle mě, protože tam. To je píčus. Hej, to mělo teďka začátek vsetínské hymny. Hej, on je tam zatím. Kde? On je tam, u auta, tam. Ne. Tam je borec, kámo, a on na nás poza sloupou prostě čumí a chce na nás vyběhnout. My jsme tam byli 5krát, čukali jsme na dveře
On už na nás nějak tak 2x2 byl s katanou nebo s nožem, nebo co to je. Vole, on na nás vyběhne s tím, se sekáčkem, kámo. Hej, já se bojím, vole, já jdu dál. Já jdu taky dál, kámo. Jdeme tady zase na to dřevo. Půjdeme na tohle dřevo, kámo. Čom. Mí na plnou čáru. Už ne. Jak jsem na mě ukázal. Kámo. Lidi. Lidi? Teďka čumí. Nevidím teďka nic. Lidi, teď to vidíte? Teďka. Vidíte ten hrbol? Vidíte ten hrbol? Jo, vidím. Vidíte to? Tady? Ten hrbol? Jo, on tam jde vidět na mé kameře. Tak to je ten blbec. Hej, kámo, hodíme tam šutry a on na nás vyběhne, kámo. Ten hrbol Na nás bude z pravého sloupu, tak to je ten ťaman. Kámo, já se bojím. Kámo, my jsme asi na něj 5krát... No a teďka zase zmizel? My jsme na něj 5krát klepali, vole. A on... Teďka vlastně zašel za roh? Tam. A zase. No. Jo, zase A zase skouká. Vidíte to? A zase ne. A už zase ne. Kde, pojďte, hej. Jdem už radši na naši ulici, ty vole. Hej, kámo, dáme druhý díl. Jo, já ho tam vidím. On šel dozadu. On jde dozadu. Vidíte? On šel dozadu, kámo. Druhý díl. Pojďte si na tohle. Kámo. Hej, já se bojím. On šel dozadu, pičo. Jo, on tam je. Lidi, zase umývá nádobí, jdeme Lidi, on umývá zase nádobí umývá. blíž, kámo. Ale ta hlava, to jste měli fakt pravdu. Já jsem si myslel, že je to fakt nějaký sloup nebo něco takového, ale to byl fakt on. Kámo, Nešel zadním vchodem? hej, on se teda obejde. Hej, on se toho jde, obejde. Jinak tady prostě, jinak tady ta mlha, tak to jak dýchám. On má... Kámo, dívej se na to, Já nemám světlo. Jo, šlo to tam jde. Dívej na to. Hej, pojďte. Hej, kámo, já se jdu. Tam není, on co za ním půjde. Hej, on se tam zase čekuje, Hej, on tam čekuje, hlava mu tam leží. Zase, on se tam zase dívá. Druhý díl, kdyby náhodou. A kdybyste nás už nepotkali nikdy. Lidi, tak tohle, jo přesně, on už natáčí druhý díl, tak tohle necháme na, Kámo, tohle je první díl a, naplno. kámo, a jo, on fakt čumí. Hej, mu tam jde vidět. Tak a já jdu dělat druhý díl, tak Lidi, čaute. sorry za